Laný, jak mám zlepšit herní myšlení? Herní myšlení neboli hockey IQ, šestý smysl na ledě, bohužel nemá každý. Někdo ho má prostě vrozený a má to v sobě odmala, ovšem jsou tady nějaké věci, kterýma můžeš tu svoji hru zlepšit, a to jsou hokejové návyky. Aha, poradil bys mi nějaký hokejový návyk, abych zlepšil svoji hru? Nejzákladnější asi chyba u hokejistů je to, že jedou pro puk a pak teprve začnou vymýšlet. S takovýma hráčema prostě hrát nechceš. Co je na tom špatného vzít puk a podívat se, kde mám svý spoluhráče? No špatného je na tom to, že jsi prostě spožděný a zpomalený. Jak to myslíš, spožděný a zpomalený? S takovýma hráčema nikdo hrát nechce. Ty musíš vědět, co uděláš ještě, než vezmeš ten puk. Než dojedeš pro ten puk k tomu mantinelu nebo kdekoliv jinam, tak už se musíš podívat, kde ta hra je, kde máš svý spoluhráče, jestli tě nenapadá někdo z protihráčů a tak dále. Tím pádem si strašně moc zjednodušíš život a zjednodušíš život i svým spoluhráčům a tu hru strašně zrychlíš. A to jsou ty správné hokejové návyky. A mohl bys mi to nějak ukázat, jak to teda má vypadat v praxi nebo tak? Díky, Laníš, a jsou ještě nějaký jiný hokejový návyky, které bych měl znát a naučil bys mě? Těch hokejových návyků je moc, tady tento hokejový návyk ti nemusím ani vysvětlovat, to napadne každého normálního člověka. Ale jsou jiný hokejový návyky, na kterým můžeme zapracovat na ledě, ale tady ti je vysvětlovat nebudu.